takhle. Tohle naprogramovali. Kája s Markéskou. Holky, paráda. No, jo, jasný, vlastně, když je tam tak se to zastaví. Já vím, jak to myslí, jako to na 30 cm to snímá. Že se to zastaví před 30 cm. A mě to nějak tak, ne? To malé rychlý prostě, jo, no. Senzory na to, že by to spadlo? Vlastně ne. No vidíš, ale co ti asi pro toho nemáš? Tak promiň, no. Vláka byl pošle, že? Jo, skoukni, můžeš to tam rovnou i nechat. A který teď? Tady jedno, třeba touhle dírkou začnu. Třeba linkou? No. Do tý se trochu babko přivede. Trošku k tobě. No, tady. Ale má to oči. Nebo na to, že je to tak, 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 že je to tak,